Věřte nebo nevěřte, já jsem tak věkovitý, že pamatuju deset prezidentů této země. Kromě TG Masaryka, tedy všechny. Ale jenom jednoho jsem měl rád. Jenom jeden mi přirostl k srdci, přestože ráčkoval, a přestože někdy nohavice kalhot sahaly jenom ke kotníku, což bylo komické. Snad tenhle ten žalostný deficit milých prezidentů způsobil, že když se koná prezidentská volba, chci být nějak u toho. Já jsem se už dvakrát pokusil přesvědčit spoluobčany, aby volili kandidáta mému srdci blízkého. A dvakrát jsem prohrál. Většina voličů prostě chtěla mít na hradě člověka jiných vlastností. No a když jsem se loně rozhodl, že podpořím generála Pavla, řekl jsem si, ty jsi vlastně ve volbách smolař. A rovno jsem se ho zeptal, jestli se toho nebojí. A on je voják, tak se toho nebál. Co si od něho slibuju? No, naše společnost je podobně jako společnost americká nebo britská, rozštěpená na dva nesměřitelné tábory a potřebuje sjednotitele. Potřebuje ho zvláště dnes, kdy čelíme tolika nebezpečí naraz. Nečekaná válka, nehorázná drahota, koronavirus, oteplování planety. A do toho populismus, který nemilosrdně těží z každého neštěstí ve svůj prospěch. Proč si myslím, že generál Pavel by dovedl sjednocovat? Za prvé, on má dar, zejména v této chaotické době cený, že umí přesvědčit jednoduše a klidně o složitých věcech. A to já od prezidenta chci. On také ví, že naše členství v Evropské unii je tak životně důležité, že bychom neměli být jen příjemci dotací, ale měli bychom se stát Evropany, na které je spolehnutí. Tři roky zastával nejvyšší post v Severoatlantické alianci, největším obranem společenství na světě. A uspěl tam, byl několikrát vyznamenán. Uspěl jako organizátor a hlavně jako hledač společného názoru. A já jsem proto přesvědčen, že by se osvědčil i jako prezident České republiky a možná, že by se mohl stát druhým prezidentem, kterého si vážím. To je celé.